27. Váňu změříme, tak prej tady Luboš zhubne mezi tím. Počkej, hele. Hele, dej mi ty ruky za tou hlavu. Počkej, ty musíš na tebe. To bys mohla. Dobré, dobré. Dobré, dobré. On pořád to, on podvádí. Podvádí celý život. Ne, já něco řeknu. Dejdej, máš to připravené. No, jo, že to dám. Ale hovno, to nejmá, ať má zarytet, tohle je možná tak. To je kérka. Opatrně, to je kontaminovaný. A máš ráde, však to má nemáš číslo. Nemáš ráde. Tak Váňo, kolik máš? Já nevím. Bacha na to. Opatrně. Opatrně. To je na dlouho, nevá, jo? Je to na dlouho. Já bych jako prase. A schválně to změš. Je tam? Není. A schválně kolik? Ty krávo, 131. Deca, zase